doplnění zkušeností s příspěvkem jiného autora. Poloautomatický vysavač Intex ZX300 poháněný proudem vody z filtrace. Je to bazén Azuro 5, kulatý, průměr 4,6 metru. Tak zkusíme jeden cyklus, abyste viděli, jak rychle to jezdí, jak rychle se to otočí. Ty kartáčky jsou velmi jemné, nehrozí, že by to něco škrábalo nebo něco takového. Kolečka prokluzují po té plachtě, ale jsou v podstatě hladká. A ten přítlak na tu stěnu je zajištěný tryskou, která je vlastně, to vidět, že to fouká od toho vysavače pryč, hlavně když je někde pod ně, tak vidíte, že to na hladině dělá takový jako... Teď se přepíná ten mechanismus a jede zpátky. Nějak se natočí, není to nic chytrého, ale funguje to dobře. Tady vidíte, jak se to zvlní, ta hladina, to je tím, že ta tryska nahoře, těsně vedle té hadice, fouká navrch a tu vodu a vytváří ten přítlak. Nechám to schválně dojet i na druhou stranu, abyste měli přehled, takže je 4,6 metru, jo, je to. Tím, jak je ten kraj bazénu spodní vysypaný pískem, že to tam jako je, tak jak to je předepsané, nějaký ten poloměr, tak ty kolečka v podstatě jako kdyby na to najedou úplně snadno. Není tam nic, co by bouchalo přímo do plachty, nějaký ten plast okrajový nebo něco takového. Jde to přímo po těch kolečkách, hned na kraji jsou ty kartáčky. A podle toho, jak se zadaří, asi jak ho tahá ta hadice, možná podle výkonu filtrace, někdy vyjede, někdy nevyjede. Vypadá to, že na tu jednu stranu to vyjíždí líp, nebo podle toho, jak ho tahá hadice, asi trošku mu pomáhá nebo nepomáhá. Takže teďka je ten případ, kdy ten vysavač nevyjel nahoru, ale on jak to objíždí, tak na tu jednu stranu vyjíždí líp, takže vypadá to, že i všechny ty stěny postupně omete. Nechávám to schválně jako jeden záběr, abyste měli přehled, za jak dlouho se to přepne. Asi to závisí na tom proudu té vody, na tom výkonu té filtrace vlastně. Je to napojené na výstupní trysku, takže protože tam taky dělá jako ten výstup té vody. Teď vidíte, že už to přeplo, už to jde zpátky. Když to srovnám s ručním vysavačem, který se dává do skimmeru, tak tam bývá problém, že musíte mít takovou, bych řekl, správnou hladinu vody, aby se ten nástavec do skimmeru dostal, aby ta hladina byla v takové výšce, abyste nenabrali do té hadice vodu, teda vzduch. Tady vidíte, že teď to pojede nahoru. A to jsem měl blbý záběr, ale teď už to vidíte. Vezmu to trochu z boku. Ono to tak různě podkluzuje, ale ta kolečka jsou hladká, ten tlak tam není velký, takže nehrozí, že by to něco s tou folií udělalo. Ten kartáček má takové dvě vrstvy, jednu takovou hrubší, ta je jako, nebo jakoby dvě délky těch štětinek. Jedny ty štětinky jsou takové dlouhé a je to celé jemné, takže opravdu nehrozí, že by to něco poškrábalo. Ale vidíte, že to čistí na úrovni té hladiny, že to dostalo až na tu vodu, jo, když se to dostane. Teď to zachrchla, protože se tam někde přepíná ten mechanismus. On je celkem jednoduchý. Co trošku je problém, je to napojení té hadice. Protože to je vysavač Intex, bazén je Azuro. Jo, ta filtrace, co se týká výkonu té filtrace, to je Azuro 5 a má to udávaný
Oni se tenkrát dělali dvě, když jsem to kupoval asi před 2 lety. Jedna měla trošku lepší čerpadlo, nějaké německé, tak to je ono. A mělo by to mít kolem 5 kubíků za hodinu výkon, tak abyste si udělali představu, jestli máte něco podobného, tak s takovýmhle výkonem to vyjede po té stěně. Já jsem zvědavý, jestli na druhé straně vyjede. Nevyjede. Co se týká toho napojení, oni vlastně mají u těch bazénů Intex nebo Marimex, já nevím, jak to tam mají ty značky mezi sebou, tam je ta tryska, napojení té výstupní trysky na větší závit a mají tam ještě adaptér, který, dejme tomu, může chtít nějaký písek, který letí z filtrace. Já bych to tak jako dramaticky neviděl, ale je tam teda pro čerpadla, pro ty filtrace s vyšším výkonem je tam takový jako přetlakový ventil. To znamená, když by ten tlak byl větší, než asi by zvládl ten vysavač, tak to tam pouští bokem. A má ten ventil 2 polohy podle výkonu toho čerpadla, takže podle toho, kolik kubíků vám to ta filtrace dodává, tak se to přepne. No a protože ten jejich adaptér nejde na ten bazén Azuru nasadit, tak jsem po vzoru tam toho předchozího příspěvku zháněl něco, co bych nasadil místo kuličky na tom výstupním ventilu a našel jsem redukci z 38 mm hadice na 32 mm. No a tu půlku jsem uřezal a zbyla tam, protože mezi tím je takový prstenec, který jsem trošku opižlal, aby to vypadalo trochu jako, že to tam dosedne místo té kuličky. To uvidíte, no, takže stálo to ani 70 Kč a chvilku práce s nožem a se šmirglem. Ta hadice, protože tam jsou takové ty zpětné zuby na té redukci, takže ta hadice tam celkem jako drží, že není potřeba to nějak při tom tlaku té vody to tam nějak chytat. Možná kdyby to někomu padalo, takže tam dá nějaká jednoduchá objímka. Ale já jsem nechtěl, abych to moc jako tam násilně přidělal, protože potom to chci vyšroubovat, vytáhnout, abyste se dostali k tomu prstenci, který drží tu kulovou, tu děravou kuličku, tu trysku, co natáčíte. Takže potřebujete vytáhnout tu hadici z toho nástavce a zase to jako osvobodit ten kroužek, dát tam tu kuličku a našroubovat to jako tu výstupní trysku. Co se mně líbí je, že tím, že je to na výstupní trysce, tak kromě toho, že se nemusíte starat o to zavzdušnění jako naplnění té hadice, když máte ten skimmerový vysavač, tak současně vám to vlastně filtruje. Takže ono se říká, nebo v tom předchozím článku bylo, příspěvku bylo, že to necháte prostě jezdit dlouho a nestaráte se o to. A ono to nějak zvíří, ale současně to tu vodu filtruje. Takže je to takový fajn, bych řekl. Když jsem zháněl tu redukci, našel jsem jakoby různé věci, které by se daly našroubovat místo toho prstinku na tu kulovou trysku, ale problém je v tom, že to není normalizovaný závit, tak všechno, co najdete, nějaké převlečné matice a tady takové jako vyloženě ten trn jsem nenašel, ale různé ty převlečné matice nemají stejný závit. Prostě nenajdete normalizovaný závitky. A možná jo, někde, ale nevím. Zdá se mi to, že to je jako specialita a že to tak mají schválně. No, takže jsem skončil u toho, že jsem obrousil nějakou tu redukci a to jsem tam vložil místo té kuličky. No a našel jsem tu redukci jako naživo v Hornbachu a v Hornbachu zrovna měli i vyskládané krabice, protože tam mají nějaký sortiment Marimex, bazény a měli tam i tento vysavač, nevím za kolik. Tenhle jsem koupil, našel jsem si ho přes Heuréku, nevím, na nějakém internetovém
obchodě, myslím, že to tam odkazovalo na Eva.cz nebo něco takového. Dohromady, jestli to stálo 2300 jít dopravu, něco takového. Tady někteří říkají, že se to dá koupit jako z druhé ruky nebo někde možná levněji, ale bych řekl, že tak řekl bych, že ne, jako není to žádný zázrak, je to teda v podstatě plastové, ale je to na druhou stranu jednoduché. Až se to pokazí, tak nejspíš se to musí vyhodit, ale tak to jako je vlastnost různých takových zařízení v současnosti, bohužel. No, tady je trošku vidět možná, jak to šplhá, jak to tam ten proud tlačí. To jsem zvědavý, co to udělal u skimmeru. Netrefil se, nic. Jo, trefil se. Tak nějak to tam ožužlá. Takže dívej, tady skimmer vám vyčistí. Nějaký prudkej. Tak to vypadá, že mu zacpal skimmer a že to nasálo vzduch. Tak to budu muset víc kontrolovat. Teď se přepne a jede dolů. Možná. Jak se pojďme, jestli se zavzdušnilo čerpadlo. Tak to je všechno. Mějte se fajn. Naschle.